Čáry máry čus lidi, já vás vítám u dalšího videa na tomhle kanále a dneska tu pro vás mám takový malý aprílový speciál. A já nyní poprosím svoji krásnou přítelkyni o to, aby se dotkla jedné karty. Já takhle budu projíždět ten balíček a ty někdekoliv zastav a prostě se jedné karty dotkni. Tahle? Dobře. A tohle bude teda tvoje zvolená karta a teďka se pokusíme o něco neuvěřitelného. Já totiž tohle kouzlo nebudu předvádět, ale uvidíte ho v podání toho našeho malého hosta, kterého jste viděli na začátku videa. Jmenuje se Loras a je to naše společný morčátko. A já jsem u něj nedávno objevil, že má taky takový kouzelnický schopnosti jako já. Takže teďka celý ten balíček prostě vyskládám tady na ten gauč a zkusíme, jestli se Lorasovi podaří tu vybranou kartu najít. A Loras nám teď pomůže najít divákem vybranou kartu. A vypadá to, že přemýšlí nad všemi možnostmi a teďka se rozhlíží po všech dalších kartách a uhnízdil se na jedné. Co pak to je za kartu? Vypadá to, že se nám tady uhnízdil na křížový trojce. A to je divákem zvolená karta. OK, tohle bude ode mě pro dnešek už všechno, takže my se s váma loučíme a nashle u dalšího videa.